Do rekonstruovaných císařských lázní v Karlových Varech zavítal v doprovodu hejtmana Karlovarského kraje Petra Kulhánka ministr kultury Martin Baxa. Stavbu, na jejíž obnovu Ministerstvo kultury vyčlenilo příspěvek 400 milionů korun, si prohlédl spolu se zástupci stavebních firem, odborníky a novináři. Já myslím, že ten projekt vypadá opravdu skvěle. Je to velmi zajímavá příležitost, vlastně jak oživit budovu, jejíž účel už se vlastně zpátky vrátit nedá, ale ten projekt prostě ukazuje nové využití a připadá mi zajímavý nejenom v kontextu historie, ale i budoucnosti a myslím si, že jsou v tom velké perspektivy. Tak bych řekl, že peníze Ministerstva kultury jsou využity dobře. Zároveň ovšem vyloučil, že by ministerstvo i přes skokové zdražení stavebních materiálů navýšilo svůj příspěvek na revitalizaci císařských lázní. V současné době je prostavěno zhruba 500 milionů korun. V budově jsou k vidění vzorové místnosti, ale i unikátní řešení střešního komplexu. Já musím říct, že tak, jak jsem tady zhruba jednou měsíčně, tak každý měsíc je vidět obrovský pokrok. Postupně se jednotlivé prostory odhalují už té plné zrekonstruované kráse. Já jsem hrozně rád, že to viděl pan ministr, protože sám byl překvapen. Jednak rozsahem té budovy, rozsahem té rekonstrukce. A co ho nejvíc zaujalo, je vlastně plán toho projektu, toho víceúčelového sálu do atria, který byl podroben nějaké kritice opozice, ale on sám říká, že to je obrovský potenciál pro tu budovu a pro její budoucí život. Takže za to jsem velmi rád. Sám viděl, jaký je dnes stav. Určitě se sem podívá ještě do otevření minimálně jednou, až bude v Karlových Varech, věřím tomu, aby mohl srovnat vlastně i tu současný stav rekonstrukce a to, jak se to bude blížit tomu závěru. A určitě ho tady rádi přivítáme i na tom slavnostním otevření. Rekonstrukční práce mají skončit v březnu roku 2023, kdy se rozběhne zkušební provoz zařízení. Slavnostní otevření císařských lázní je naplánováno na červen příštího roku.